Pěkný den, hlásím se vám z trošku zaplněného pokojíku v Lahoum. Dnes vám totiž chci představit krásný i funkční doplněk, a to jsou pufy. Název puf vychází z francouzštiny a znamená taburet nebo nízké sedátko. Rozhodně ale puf nemusí sloužit jako rezervní posezení třeba pro návštěvy. Můžete ho využít i jako podnožku pod nohy a ty pevnější pak i jako příruční stolky. Pufy jsou naplněné polystyrenovými kuličkami, drží tedy dobře tvar a neprosedí se. Typické jsou pufy ve tvaru koule, koupit se dají ale i válcovité anebo ve tvaru kostky. K nejoblíbenějším patří pufy vyrobené z velmi silné, pevné příze, pod kterou je ještě povlak ve stejné barvě, jako je celý povrch. K oblíbeným patří hlavně pufy v pastelových barvách nebo tlumených přírodních tónech. Výjimkou ale nejsou ani pufy, které zdobí třeba zlatá barva. Velmi atraktivně vypadají chlupaté pufy v bílé, modré nebo růžové barvě, které skvěle sedí do romantických interiérů anebo do dívčích pokojíčků. Potahy mívají zip nebo knoflíky a také můžete jednoduše sundat a vyprat. Také vnitřní potah bývá se zipem, proto abyste do něj případně mohli doplnit další kuličky a zpříjemnili si tak posezení. Pufy jsou velmi lehké a dobře se s nimi manipuluje. V domácnosti je tak jednoduše přenesete do různých místností, anebo je v létě přemístíte na zahradu nebo terasu, kde vám také skvěle poslouží.